Jo, voda, máme tady neděli a já jsem zase na garaži, co jinak by asi tak dělal. Jdu dneska montovat hasicí systém do auta. Hasičák už je tady daný. Kudy mi to ještě musí dodělat takový držák, protože tam ta noha je v luftě, vidíš to? Takže to jenom propojíme prostě hliníkem. Nechtěl jsem ho dávat nikam dozadu, protože už se mi tam nikam ani neleze. Mohl bych se ho dát tam, jakoby do toho rohu, ale musel bych tam zase něco dělat, už nechtěl jsem. A navíc, když tady dám baterku, tady mám hasičák, tak se to tady nějak vyrovná mojí váze. Jako ne, že bych vážil tak málo, protože určitě hasiček s baterkou nevaží dokupy 804 kg, nebo kolik mám, ale vyrovná to tu váhu, takže bych to mohl mít to auto rozdělené 50 na 50, což na co jsem zvědav, až to dám jednou prostě na váhy, co to udělá. Jsem moc dobrý řečník, sedu na to, uvidíme. Trubky na brzdy už máme skoro hotové. Já už vlastně od Kodyho jsem dostal zavařené kolena a věci na vývod vzduchu z turbín. Co jsem zapomněl úplně Peťa a já už tvořím trubky na hasicí systém a dneska tam ještě dám sedačku. Tady ještě takové malinké příchytky na ty trubky, ty kusy, na ty hliníkové trubky na hasicí systém, takže hasičák je tady. A takže Koudy zavařil, tady toto, teď si měřil ještě průměry, bo jsem kupoval ty kolena nesmyslné nové, bo ty staré nechci používat, ale na co jsem zapomněl je to, že vlastně tady v tomhle místě je tady, kde jsem to dal zase, tady toto je tady a z toho musí tady dolů. Teda, počkej, tady a tady bude filtr. Filtr, ten asi ne, tam máme kužel, ať ho napasuju co nejvíc takhle, ale to tu prostě bude. Musím to tak udělat, jinak to nejde. Takže to musím prostě tady to musím vecpat. Tady je tekus, to jsou vlastně přední trubky, tady to už je plné, už to vypadá brutálně, co? Check with this. Je to hustý, tady mu nevyšla trubka, tady okýnko na spojkový valeček, tam přijde ještě budlík na to udělat. A ručka řadička, tady bude takový panel, dneska mi přišly ještě i tlačítka spínací a pedalbox vlastně je tam též. No, takže dneska udělám asi systém, pak přichytím trubky a pak dám palubovku sedačku a vyřeším nějaké umístění toho panelu a věci do palubovky. To a tak jak tady jsme už s Kajusem naplánovali, jak to natrubkujeme, bude to fest styl, jako to bude asi, to jsem ještě u nikoho nikdy neviděl, to co budu mít já nebo nikdy nikde viděl, ale ne tady u nás, takže to bude úplně styl. Je to styl, tahle kancelář je neskutečná. Víš, tady hasičák, trubky zrobené, ještě nejsou přichycené, nemám přichytky, palubovka, sám jsem nás. Líbí se mi to a jsem z toho nadšený. Takže na motoru furt miliarda ve smyslu vůbec tady pizza, čte panel, budoucí panel. Gum, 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 exploze. No. Takže ono to bude, tohle je přívod, jakoby odvod do pump. Takže přívod pro pumpy. Mohl jsem teda tu nádrž opačně a mít to jakoby pravou levou, protože zpátečka jde tady, zase půjde takhle, ale ještě jsem to mým blíž, abych se k tomu dostal. Vyndám prostě zadní okno a dostanu se k tomu, můžu to kdykoliv sundat. A přilažené, dívej. Kozy, kozy! Ježíšek přišel. Mare Race Shop, slevový kodík, tu Jizinou šit, Jo. nabíhej a kupuj. Nabíhej a kupuj. Já ti tež asi naběhnu. Fest dobré, a? Moment. Mobil pohotovost, tam bude ta tablety. To bude. Tablety, ale nějaký velký bedna, ne? Budíky, budíky, senzory, všechno, Mare, všechno bude. Máme tady unboxing. Regulátor tlaku paliva, Turbo Smart. A držák, nemusím vyrábět. Guma. Obrovské dlouhé koleno. Na co? 45 stupňů na sání. Dress shop, styl.
od firmy Dratek.cz, beru od nich věci na elektriku, vypínače, čidla a tak, a je to brutálně rychlé doručení. Včera ráno jsem to doručoval a dneska jsem to ráno už měl na zásilkovně. Myslíš, že objednával? Včera ráno jsem to objednával. Tak je tlačítko, vidíš to? Mm-hmm. Vidíš ten znak? To zbudím Ironmana. Kupoval jsem tablet na EMU, jenom jako použitý, nechtěl jsem dávat prostě 7000 za tablet, který bude ležet v autě a používal 20 let za rok a to vlastně jako ho prostě zapnu. Takže jsem koupil použitý, jsem zrovna na stav, bylo to jako B, to není spolupráce. Kokos. Tohle, takhle vypadá použitý tablet, uhodně. Spíš bych řekl, že mu není nic, není ani rohy, nejsou podřené. Já se dát pivo dorobit. Třeba dva večery řeším prostě, jak udělat elektriku, protože nebo jak udělat, jak to přesně udělat, ať mi to co nejvíc vyhovuje, ať mám všechno jakoby, ať je to všechno správně funkčně dané, ať tam mám nějaké rezervy, ať mám všechno přístupné, ať všechno vidím, ať je to všechno co nejjednodušeji spravitelné a dělám si to sám, protože nemám prostě love na to dát někomu, hej, udělej mi elektriku vevnitř, navíc bych to někomu dal, tak je to měsíc, zase to spáchnu, doufám rychleji, i když teď jako ta příprava je náročnější, než jsem čekal, tím, že jsem dratoval už auta v Americe, tak se do toho musím dostat. Brutální věc, co se mi podařila, a to je ta, že mi auto bude ladit známý kamarád, Band Calibration, je jeho Instagram, a je to Ian. Ladili jsme s ním auto v Americe a byli mi ladit auto, sice na dálku, ale bude to super, bude to zaživné, já se dostanu do angličtiny, aspoň do téhle formy angličtiny, protože to bude odborná technická angličtina, takže já v tom zase budu lítat jak koule v sačku, ale bude to super a nemusím vozit auto někam do Varšavy, někam prostě daleko, to se mi nechce. Takže Ian bude ladit auto. Proto si to píšu anglicky, protože když vlastně něco budu potřebovat poradit, tak to vyfotím, pošlu mu mail, on mi napíše zpátky, prostě jo, ne, no. Tohle je odpojovač, to máme z 36, seru na to. Tak tyhle dva hlavní jsou pro plusak. A tady tyhle, když tam nemáš, ty další čtyři kontakty, tak když máš jenom ty dva a vypneš odpojovač, tak je alternátor ti schopný furt jakoby živit motor, takže ti motor pojede prostě na altík. Sice asi ne úplně dlouho, nevím, jak dlouho to altík zvládne, ale když prostě nabouráš, přiběhne ti někdo k autu, víš jak Dzigo zatáhne za ten odpojovač, tak ti motor furt pojede, což je špatně. Takže na odpojovače musíš mít tyhle kontakty. Pak vlastně z odpojovače jde, když sepneš hlavní relé, to je tady ignition, tak ti jde už plusko na buzení altiku a už se ti to dvojí, nebo jde ti to do jednotky, plus já tam ještě před jednotkou budu, co si mít, teď jsem to zase zežral, jo, manuálně, abych mohl pustit pumpu. No, takže mám tady jakoby udělaný kryt na chladič, který bude vlastně z téhle strany, bude odsazený zhruba 5 cm, aby to stihlo akumulovat to teplo z toho chladiče, protože když ten chladič dáš, teda když ten ventilátor dáš přímo na ten chladič, tak ti to bere z toho jakoby přesného místa, no z toho daného průměru toho ventilátoru ti to saje teplo. Když uděláš odskok, aspoň 5 čísel, jako když to dáš za centimetr, je to málo, musíš dát aspoň 5 čísel, jak já jsem to nepočítal. Je to takové moje, co mám za ty roky vyzkoušané a tak. Já tady teda teďko přišly balíčky z toho drátku. Jo, tohle je typický přepínač. Mačkneš, zůstane jakoby vevnitř, že zapneš, vypneš, je to podsvětlené. Mám, první jsem bral jenom zelené, pak jsem to doplnil ještě barvama, protože třeba blinkry budou oranžové světla, dám bílé. Co se týká vodní pumpu dám modrou. Mám, myslím, mají modrej. A červené budou na start, ještě tu je takový ten symbol, nevím, jestli to úplně vidět, Peťo. Jakoby start a že to mám, vlastně budeš mít dvě vedle sebe, zmačneš ignition. Jakmile zmačneš ignition, nahodí se ti, buď si tam dám ještě tlačítko na jednotku, a jak aktivuješ jednotku, nahodí se ti prime time, to znamená, že čerpadla se pustí na třeba 5 vteřin, 10 vteřin, udělají tlak a vypnou. A jsou, to máš jak otočení klíčkem v autě, že prostě dáš klíček, otočíš do polohy 1, slyšíš zvuk ze zadu, to je čerpadlo, natlačí,
otočíš do dvojky, startuješ. Takže já prostě zmačknu, pustím, jakoby nahodím jednotku a vedle zmačknu start, na startu jedu. Jakmile ti vypne motor, musí si ti vypnout celé jakoby pumpy, všechno se ti musí vypnout, co se týká motoru, že když nabouráš a zhasne ti motor, tak ti nemůže jet pumpy. To hodně lidí, já jsem to měl taky špatně udělané na 36 a hodně lidí to neví, že když že prostě jakoby pumpy musí být hlídané jednotkou nebo motorem, no jako jednotkou motoru. Protože když prostě nabouráš, něco se stane, prostě motor, nevím, něco horký rozpalený, to stojí, víš, jak jsi někde v tom zaklíněný a furt ti tam buří palivo, tak ti to může začít chytne ti to a začneš hořet jak plápolák. Tady jsem začal tvořit pojistkový panel, to ještě mi chybí kopit dvě ty stejné, ale mám tady jednu 40, tu nechám jako mine a tuhle ještě vyměním, ať mám stejnou, protože to je to ještě z 36 a to už se trošku tavila. Čeku, kdo přišel dneska. Čeeeek! Přišel tlumič a tady... Hej, to je nová baterka, brachu, víš o tom? No a... No, takže už jsme rozjeli světlo, tady Xenonada, lambada, už to svítí, už víme, jak to zapojit. Tlumič teď tu testuje rozdělovač, ne rozdělovač. Odpojovač, přerušovač na blinkry a chybí nám ještě doladit tady zadní světla, bo jsem vykeroval sem konektory, tam z té rozrubiky, co je venku. Kdybyste nevěděli, proč se tlumičovi říká tlumič, tak už to víš, Braško. Hlupý DuckTales. Ale co jsem ti ukázat, v neděli jsem byl v Bros Composite u týpku, co mi vyrábí lamináty, vlastně celou reservojku, kapoty, dveře, blatníky, prostě úplně všechno. A už měli větší část hotovou, chybí vlastně obě dvě kapoty a chybí dveře. A hned jsem to v neděli ještě naflagal na auto, ale bylo to také honem honem. Je to ty také jako naflagané, není to ještě úplně 100% hotové, ale je to styl, až na to, že ten pandem je trošku dostal, protože to auto nejde dát tak na zem, nebo tak jakoby udělat jako výškově, jak jsem si to představoval, takže prostě je to trošku Himalaj, můžu si tam pást kozy, ale to mi nevadí, prostě bohužel, i tak je to celkem jako na zemi. Aspoň prostě třeba vyjedu kamkoliv, třeba na podval a tak. Ukážu ti to. Takže celý tenhle díl je vyrobený znovu, sedí pěkně tady. Navíc oproti tomu starému, který byl vlastně takhle udělaný a neseděl vůbec, tady to vlastně šlo kolem okna grc, tak ten nový sedí prostě na tom rožku, tím pádem mi vzniklo místo tady dát kufr. Takže tu dám kufr, no mé panty, kufr. Zavírání si udělám tady z tohohle místa, si udělám zavírání. Je to prostě fakt jako laminát, ale funkční laminát. Prostě žádná chcanka. Není to žádná tvrdá. Nemůže ti vysvět. Digo. Jo, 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 voda, voda. Tak co, jak se máte lidi? Já jsem Pep Hovnek. Ne, nejsem, ale teď jsem pár dnů netočil, protože to bylo prostě hodně, chápeš, staneš 5.30, jdeš do roboty, jedeš bomby, bomby, přiletíš tady, jedeš bomby, bím, kokos, dvě ráno, mizíš dom spát, stáváš 5.30 a furt dokola. Tady jsem vlastně udělal, jsem na každé straně, jsem udělal celý plech, jakoby lem, protože ten musí doražet do toho bodykitu. Rozumíš, tady se to prostě nehýbe, takže jsem musel obě dvě strany, je to prostě spodní lem, takže jsem to nějak neřešil. A je tam diferák už. A včera jsem měnil prach, protože byl úplně v hovnech. Takže jsem mu vyřezal z toho auta, co jsem dostal, nebo co jsem vyřešil od BMW Store. Vlastně byl to vrak, takže jsem to, jak jsem to vlastně si vypůjčil na výrobu laminátu, které jsou ty tady, tak tam prostě to auto bylo na šrot, takže to zůstalo a já jsem si to vyřezal celý práh, vyměnil jsem ho, protože to byl grc. Toto už mi vlastně přijela i sedačka. Takže už mám dvě úplně stejné Recaro sedačky, což jsem strašně rád. Že mi už konečně dorazila jednotka. Já jedu MU Black. Elektronický boost controller, datalogger, lambda, svíčky. To jsou best way. Svíčky pro 2J, kabel na spojení tabletů a jednotky, čidla, já jedu čidla Bosch. Já už jsem vlastně tady, nebo kolega začal popisovat jednotlivé dráty, protože budu nechávat tu elektriku na motoru, protože bohužel už kupovat další nové jako konektory a celé to dělat znovu, to už je prostě úplně stratosféra peněz.
a vajca, takže to prostě nic. Takže budu používat starou elektriku, která do teďka jela úplně v pohodě. Tady v tom je vlastně daný takový od firmy Drift Motion takový taky čudlík na inboost, který vlastně vyřadí tu elektroniku, takže to pojede čistě jenom prostě na klapku. Malinko škoda, ale je to jednodušší na lazení, jednodušší na obdržbu, jednodušší na cokoliv. Takže tak, teď jsem ještě z Drishopu objednal nějaké věci, olivy, catch tank, protože už to vlastně tohle celé bude předělané, že nebudu spínat jedno druhé turbo, ale pojede jedno turbo, bude řídit jakoby tlak, bude řídit obě dvě turbíny. Takže to bude, potřebuji olivy catch tank, abych tohle a tady tenhle vývod tam mohl napojit. Chtěl jsem to mít od Radium, ale bohužel bude to jenom prostě hadice. Příští rok se vyupgradeoval motor, tím, že se to dělalo celé auto. Je to prostě lata strašná, takže to neřeším. Auto bude ladit týpek z Oregonu, takže mu vyplním tabulku, všechno mu tam zadám, on mi pošle base map, já to vydratuju, nastartuju. Auto se nechá zahřát, parkace se s tím projede a vymění se olej znovu za Miller's. Teď tam je nějaká slitina, latání na oleju, protože naposledy, když jsem s tím motorem jezdil, tak mi bouchl nebo jsem prodřel olejový chladič a tím pádem mi vytekl olej, takže jsem na závrh běhal a nalil jsem tam úplně cokoliv, takže to tam teď nechám. A pak se tam nalije úplně nový Miller's. Nalije se tam Miller's brzdová kapalina, Miller's do převodovky, do diferáku a ještě možná něco, nějaké aditivum do chladiva, uvidíme. Každopádně ten motor ještě potřebuju celý vyčistit vodou a kyselinou citronovou, protože jsem tam do toho lil jenom vodu a tím, že už to 3 roky stojí, tak je to prostě zasrané ten motor, to už jsem v nějakém videu ukazoval, takže to potřebuji vyčistit. A zároveň ještě čekám na to, až mi dojdou zbytek laminátu, ať to auto může jít do barvy, protože když dopasuju tu stranu, kde se měnil prach, tak bude to ready na lak a pak na samotný pole, to se můžeš těšit, spadneš z toho na zem. Tak čau, vítám tě u tohle videa, Peťové, a jdeme se. Nevím, co bych mám říct. Jdem testovat to druhé dneska, tenhle týden, minulý týden jsme byli poprvé a moc to nedopadlo, měli jsme pár problémů, takže jsme je vyřešili a teď ten rychle složit a skočíme do auta a jdem zkoušet, protože jen je na Havaji ještě furt a bude mít za chvíli třeba 6 ráno, takže to musíme stihnout, tak je problém času, než bude úplně tma. Říkáš, že máme zkratit. Jo? Kolik? Nevím. Tak dáme točku, ne? No jasně, jo. Jo, fest. Co tak nechceme? Já nevím, zkoušíme regulátor. Když je nový, tak ho zkoušíme fixnout, tak vidíme, co to udělá. Something to pass me by the name.
a tak já jsem mu teď poslal ještě kalibraci, mám 9 hodin odlítá z Havaje do Oregonu zpátky, takže už nemůže ladit. A stejně večer, než přijdem do Ostravy, jak je 10, než to složím 11. Takže jedem dom a musím vyřešit teplotní čidlo vody, ať ukazuje správně a ještě jednou takové session a máme odlazené, no. Už to funguje. Aspoň ti to jede nějak, no. Jo, jo, už jo, no, ale byl to boj, měl jsem nervy dneska, jak cip. Chtěl jsem všichni zabít. A i tebe. Kapota minus, blatník minus. Všetko minus. Co jsi tam všechno řešil teda dneska? Je regulátor tlaku paliva. Museli jsme řezat pružinu, protože prostě nefungovala. A teplotní čidlo vody. Protože když je to prostě nesedělo to s realitou a když je to podchlazené, nebo když to ukazuje špatné hodnoty, tak to nemůže ladit. Protože to motor musí být zahřátý. Takže to ono. Jediné, co nám zbylo ze předu, tak je pravý blatník a narazník. Tak nakládáme jenom domů, ne? Jo, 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 jo. Uvidíme, co z toho vznikne. Takže vzniklo z toho to, že na letišti jsme byli ještě další 3 pokusy. Pokaždé se to auto odladilo líp a líp. Pak jsem zjistil, že kousek od garaže na VŠB v Porubě, vlastně tady v Ostravě, je valcová brzda. Tak jsme šli tam s autem, tam se to úplně nepovedlo. Pak přišel test na Librose. Takový jako první test na tom plácku, kde je většinou show and shine a takové ty věci. Tak tam to bylo, jako tam auto krásně fungovalo, všechno to hrálo a byl jsem s tím velice spokojený, jak to jelo. A i na tom placku malém jsem motal trojku na 18kách, úplně nových gumách, takže to jsem byl celkem spokojený, i když na té brzdě, jak jsem už zmiňoval, to nepadlo úplně dobře. Tam ta brzda, tam je vlastně brzda, která je typu retarder a ona prostě elektronicky vytváří protitlak těm kolům a vytváří takový protitlak, že to auto vypadalo, že za sebou táhne podval s dvěmi auty, až to se rozjíždí do kopce. Takže ono, ten motor dostal takový čardaš, že vlastně po tom prvního Librose jsme jeli na Libros oficiálně na poslední trénink vlastně footbokem a tam jsem asi po 5 kolečkách, jak by na Librose na té trati, na té vlastně, co se jezdí, už na všech videích šla vidět, vždycky se akorát trošku jinak namotá, tak tam jsem zjistil, že mi zblou ventil, pokaždé jak domnohu z plynu, tak mi prostě začne chrstat mi olej, což jako z motoru, což je špatně, protože přední turbo začalo propouštět olej, ne do výfuku, což by se dalo ještě přežít, jenom bych dolival olej a mohl jsem jezdit, ale začalo propouštět ten olej zpátky jakoby do kuleru a do sání. Takže jsem vlastně auto ten den odstavil, už jsem ten den vůbec nejezdil po 5 kolečkách, což mi strašně mrzelo, protože jsem tam měl prostě celou garáž, že jsem tam prostě fakt jsem byl na ten den pečlivě, jsem se na to připravoval na ten den, ať můžeme jezdit a prostě za 2 hodky byl konec pro mě. Od té doby auto stálo, nebo stojí vlastně pod plachtou, vůbec se na něho nešahlo, protože zašla ta nejhorší etapa, nebo ta nejhorší věc, co mě celou tu stavbu doprovázela, že se může stát. Samozřejmě je to motorsport, takže se takové věci se dějí. A tím, že umřeli turba, tak já jsem musel začít řešit finance na single turbo, což se povedlo, ale nebyl čas na toto auto nějak začít prostě oživovat, protože se musí přijet elektrika, kompletně všechno vedení, co je vlastně od turbín, předtím, že tam bude jedno velké, takže se musí předělat prostě kompletně všechno na té hot side, na té jakoby části, kde je to turbo. A prostě to je, auto stojí a vlastně teď, až začneme dělat na tom to, co, nebo začneme na tom dělat tak, ať auto může letos aspoň něco zase odjezdit. A celé se to vlastně protáhlo, ta vlastně čas, kdy se na tom autě nic nedělalo, z toho důvodu, že jsme našli v Ostravě nový prostor a celou garáž jsme přestěhovali do úplně nového prostoru, který jsme kompletně zrekonstruovali. Máme tam chill zónu, máme tam nahoře kancelář, máme tam hexagon světla, máme tam prostě x věcí, o kterých jsem prostě vždycky snil a díval jsem se na to různě po Instagramu, na různých prostě stránkách. I to, co jsem si vzpomínal ještě ze státu, kde jsem byl, jak ty dílny prostě vypadaly. A teď se nám to povedlo, je to prostě pro nás úplně skutečné. A myslím si, že se máte na co těšit.
a společně s tím jsme rozjeli nový projekt, nebo novou jakoby součást tohohle všeho, a to je Hero Hero, protože ten materiál, který teď budeme postupně pouštět ven, tak se snažíme ho dělat jinak a být v něčem exkluzivní a myslíme si, že jakby na tom Hero Hero je to tak směšná částka za to, že vy můžete být s námi, že to stojí za to. Takže vidíme se na lepším, doufám, že se vám tohle video líbilo a že se vám budou moc líbit i ty další videa a já jdu robit, tak čest.